Takže dobrý den. Vivantis je síť e-shopů, dneska 10 v Česku, Slovensku a Rumunsku. Možná víc než Vivantis znáte naše specializované obchody, třeba parfémy.cz, hodinky.cz, krása.cz, šperky.cz nebo další. Já jsem byl požádán, abych tady pozdílel ten můj 17-letý příběh budování Vivantisu. Já jsem celou dobu tady přemýšlel, jak bych ho vlastně nazval. A jako nejpřilnavější mě vyšlo, jak tak trošku omylem vybudovat miliardovou firmu. Jakým omylem? Já když bych to za úplně od začátku, jak vlastně Vivantis vznikl, tak původně to vlastně nemělo být vůbec o e-shopech a o biznisu. Já jsem vlastně měl poměrně závažné zdravotní problémy a to mě přivedlo k alternativní medicíně a cítil jsem trošku jako své poslání dávat ty informace dál lidem. Z toho vznikl vlastně informační web celostnimedicina.cz. A jelikož jsem byl chudý student na vysoké škole, tak jsem přemýšlel, jak tento web vlastně financovat, jak zaplatit těm autorům článků, poradnu a tak dále. A původně mě napadlo, že bych tam mohl prodávat inzerci. To se vůbec tehdy nepovedlo, neprodal jsem ani za korunu. Bylo to před 17 lety. Tak mě napadl jiný šílený nápad, a to otevřít e-shop. Tehdy tady těch e-shopů bylo asi 5, dneska jich je 36 tisíc. Takže jsme spustili e-shop pro zdraví.cz, kde jsme vlastně prodávali bylinky, vitamíny a další produkty, které vlastně s tou celostní nebo alternativní medicínou souvisí. Prvních několik týdnů nám nepřišla vůbec žádná objednávka, říkal jsem si, tak to byl asi taky blbej nápad a budem to muset nějak asi zavřít, protože jsem neměl ty peníze na provoz. Nicméně postupem času začaly přicházet první objednávky, které jsme vlastně vybavovali společně s mojí maminkou doma v obyváku. Pak jsme zrušili ložnici a na chodbě byl sklad. Babička vypisovala dobírkový složenky, takže takovej jako klasický domácí startup. A postupně jsme vlastně přidávali další e-shopy z toho portfolia. Druhý byl, myslím, krása.cz, pak parfémy, hodinky, šperky, módní doplňky. A takhle vlastně postupně, krůček po krůčku, během těch 17 let se budovala firma, která vlastně dneska letos překročí tu magickou hodnotu miliardového obratu. A dneska vlastně ta naše hlavní výzva je z těch specializovaných obchodů se tak trošku překlopit na jeden multishop pod brandem Vivantis, který začínáme teďka budovat. A vlastně proto jsme spustili český Vivantis, na Slovensku a v Rumunsku máme už vlastně také brand Vivantis a naši aktuální výzvou je vlastně překlopit ty specializované e-shopy pod ten jeden silný brand. A Martine, co se děje, když ta firma na Ketově roste? Ty jsi říkal, že to bylo pro tebe ze začátku hodně těžké. Je to pro mě těžké pořád. Ono vlastně ten život přináší neustále nějaké výzvy a pokud vlastně bez jakýchkoliv zkušeností, já jsem nikdy nikde nepracoval, žádné zkušenosti jsem neměl, tak když začnete vlastně od nuly budovat ten biznis, tak se musíte neustále učit každým dnem ty nové a nové věci. V první fázi samozřejmě ty odborné, abyste věděli, jak funguje web, jak to naprogramovat, jak udělat marketing, jak udělat logistiku a tak dále. A v té další fázi, když se vlastně ten tým rozrůstá, tak hlavní ta výzva aspoň pro mě bylo naučit se vlastně řídit lidi. Nejdřív přes jednourovňový management, pak přes dvourovňový management. A to je jako vždycky výzva, protože ta firma úplně jinak jako vypadá a jinak se řídí, když je vás tam 5 nebo 20 nebo dneska třeba 200. My jsme si říkali, že si dáme takovou otázku. Co bys dneska udělal jinak, kdyby si začínal od zítřka podnikat? Tak to je těžká otázka, samozřejmě s tím pohledem zpět a s těmi zkušenosti bych dělal snad úplně všechno jinak. Rozhodně bych měl nějakou stanovenou strategii, ať už jako exitovou nebo produktovou, tím, že ta firma vlastně vznikala bez jakéhokoliv konceptu, strategii, nějakým postupným růstem, tak jsme udělali v tom průběhu mnoho chyb, bylo to opravdu po malých postupných krůčcích. Dneska samozřejmě bych dokázal ty skoky dělat mnohem rychleji, asi bych byl v tom i trošku odvážnější, ale to je prostě pohled zpět a ten dopředu nikdy nejde jako říci.
Poslední dotaz. Ten dnešní večer je zaměřený na zvědavost. Když se podíváš z těch 17 let zpátky, byly tam momenty, kdy jsi byl opravdu zvědavý, co nového, jak dál a tak dále? Určitě. Zvědavý jsem byl mnohokrát. I v různých situacích jsem byl zvědavý, jestli neskrachujeme, protože jsme měli 150 milionový úvěr od banky a 3 roky jsme byli poměrně velké ztrátě. Takže to byla taková každodenní zvědavost, jestli mě nezavolají z banky a neřeknou mi, hele, končíte, protože prostě už jste pro nás příliš rizikový. Zvědavý jsem byl, když jsme třeba expandovali na další zahraniční trhy, protože to je zase obrovská zkušenost, úplně jiná mentalita, úplně jiné dovednosti tam potřebujete. Zvědavý jsem byl, když jsme vlastně spouštěli nové segmenty, třeba náš poslední segment móda je velmi, velmi problematický a je to úplně jiný biznis než všechny ty ostatní, takže já bych řekl, že v podstatě každý den je tak trošku jako zvědavost a překvapení, co vlastně přijde, jaké výzvy člověk bude muset ten den zrovna překonat, aby vlastně ten biznis z dlouhodobého hlediska fungoval. Martine, děkujeme moc. Martin Rozhoň, zakladatel sítě Vivantis. Díky.